Já zdravím všechny holky a kluky, já jsem Filip XS a dneska tady máme 10 faktů já versus cvičení. První fakt. Se cvičením jsem začal aktivně ve 13, ale začal jsem se o něj zajímat už ve 12. To znamená, že vlastně jsem se o cvičení zajímal už v těch 12 letech, ale... Nebo věděl jsem o tom cvičení už ve 12 letech, prostě jako chození do poslovny tohle. Ale začal jsem chodit sám aktivně až ve 13 letech. Druhý fakt. Dokázal jsem ze 110 kilo schodit na 75 kilo. Když jsem začal cvičit, tak jsem byl 110 kilová koulička. Dokázal jsem během půl roka, respektive nějakých 5-6 měsíců, tak jsem dokázal schodit ze 110 kilo na 75 kilo. Třetí fakt. Jako první jsem začínal cvičit s vlastní váhou těla, hodně jsem dělal kardio, prostě abych hubnul, protože jsem se chtěl líbit, že jo. Hodně jsem boxoval a když už jsem zvedal nějaký ty váhy, tak jsem začínal s malýma váhama na čince nebo na kladkách nebo různě takhle na strojích, prostě začínal jsem s malýma váhama, spíš jsem cvičil s tou vlastní váhou těla a vlastně jsem dělal hodně kardio, takže jsem hodně běhal, boxoval a tak. Čtvrtý fakt. Aktivně jsem se věnoval boxu 2 roky, z toho momentálně 3 roky se věnuju silovému cvičení. Ano, cvičím dohromady 5 let a už to bude přes 5 let. A vlastně 2 roky jsem dělal box, prostě spíš zaměřený na ty kardiocviky a box, hodně box. Teďkon 3 roky se věnuju tomu silovému cvičení. Pátý fakt. Moje maximálky mezi 14. a 15. rokem byly 180 kg na mrtvý tah, 170 kg na dřep a 100 kg na bench press. Takže když jsem začal cvičit a začal jsem testovat své maximálky mezi tím 14. a 15. rokem, když už jsem v tom cvičení nějakým stylem byl zaběhlej, tak vlastně tohle byly moje výkony a myslím si, že na ten věk to vůbec nebyly špatný a vůbec nebyly malý výkony. Šestý fakt. 3 roky se věnuji powerliftingu a před tím powerliftingem nebo víc než tomu powerliftingu, tak se věnuju strongmanu, závodím jakoby ve strongmanu. Nikdy jsem se neskusil trojboj, ale věnuju se powerliftingu hodně, protože prostě vám to hodně dá, jako celkově do, myslím si, že všech těch cvičení, ať už je to crossfit, ať už je to bodybuilding, ať už je to cokoliv, tak prostě se věnuju tomu powerliftingu, protože tam prostě máte takovej ten nějaký základ z těch prostě, já nevím, třeba tý velký trojice nebo prostě takhle, ale máte tam prostě tu sílu, kterou já potřebuji do toho strongmana, s tím, že strongman to je zase úplně něco jiného, takže se věnuju takhle tomuhle. Sedmý fakt. Když mám odpočinkové tréninky, neboli off-season, cvičím jako kulturista. To znamená, že když mám ty odpočinkové tréninky, tak cvičím ve stylu malý váhy, hodně opakování. Osmý fakt. Cvičení je moje droga. Bez toho bych nedokázal žít. Ani jeden den. Stačí vynechat jeden trénink a hned mám blbou náladu. Myslím si, že lidi, kteří cvičejí už nějakou dobu a ví, že když vynechají trénink nebo prostě mají na trénink, nejdou kvůli něčemu, tak je to dost jako v hlavě štve, i když to nedávají třeba najevo. Když jsem byl menší, tak jsem hodně hrál na počítači a můj trest byl, že mi sebrali prostě počítač. Postupem času to bylo tak, že jsem něco doma třeba neudělal a bylo to tak, že zákaz cvičení. Devátý fakt. Ke cvičení mě jako první přivedla máma, takže vlastně v těch svých 12 letech jsem chodil poprvé do posilovny s mámou, která mě k tomu vedla, abych začal se svým tělem něco dělat. S mámou mě to moc nebavilo, nebo spíš jsem jí za to nenáviděl, za to, že mě vedla k tomu cvičení, protože prostě to bylo tak, že jsem chtěl hrát doma na počítači a máma řekla, jdeme si zacvičit a vytáhla mě od toho počítače, takže vlastně jsem jí to dával za vinu. Postupem času, během po tom 12. roku, cca po půl roce, jsem se rozhodl, že bych si zkusil zajít do posilovny sám a tak to vlastně začalo. 10. fakt.
Moje aktuální maximálky na jednotlivé cviky, což znamená, nebo na jednotlivé cviky, vybral jsem si prostě několik cviků, který považuji za takový ty hlavní, samozřejmě máme tu dřep, mrtvej tah a tak, takže moje aktuální maximálky na dřep jsou 240 kg na dřep, uznatelně hloubka 220, 255 kg na mrtvej tah, 150 kg bench press. Mám tady i takový ego lifting, 530 kg na leg pressu, 110 kg na log liftu a 130 kg zadní výraz. Už jsem zkoušel i 140 a nejsem od toho daleko. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, určitě zanechte like, koment, odběr, za kamerou ségra a doufám, že se vám tohleto video fakt líbilo, protože pokud ano, tak bych popřemýšlel o tom, že bychom možná dali i podobný styl videí. Určitě, kdybyste měli nějaký nápad na video, napsat dolů do komentářů. Já se s vámi loučím, krásný zbytek dne a mějte se.